Nenalíčená žena je jako neuhrabaný trávník. Jak to udělat, abychom vypadali jako dokonale upravená zahrada? Já tady mám s sebou odbornici, kosmetičku, vizážistku Štěpánku a ta nám prozradí, jak to udělat, abychom vypadali víc než dokonale. A ona je opravdu odbornice na slovo vzatá, protože je mistryně Evropy v líčení. Štěpánko, já se zeptám hned na úvod, čím bychom měli začít? Co je na líčení nejdůležitější? Tak my už jsme si na modelce udělali podklad. Použili jsme bázi. Báze je na to, aby make-up byl stálejší, vydržel nám opravdu celý den. Na to jsme si dali make-up. Make-up se liší podle typu pleti, takže protože je léto, hydratace je velmi důležitá, takže i make-up s hydratační složkou, který jsme použili přes to léto, je velmi vhodný. Použili jsme kamufláže, které jsou na zamaskování různých neduh. To se vždycky hodí. Kruhy pod očima, pigmentové skvrny a podobné záležitosti. A teď už budeme jenom pracovat s barvičkami. Máme hotovou tvářenku, teď už jde jenom o oční stíny. Trendem tohoto léta je tato paletka, kdy jsou tam lososové, starorůžové, zelené, měňavé a hnědé oční stíny. Takže já si lehce nanesu z vnějšího koutku směrem dovnitř, tak aby přechod byl do duhova. Je to hodně jemné líčení, hodí se to právě k typu, jak máme dnešní modelku. Zeptám se, liší se líčení u starších dám a mladších dívek? Základním pravidlem, na co by asi dámy neměly zapomínat, tak když je ve věku kačky, tak v podstatě tam máme spousta možností použití perleťových nebo matných stínů, ale jakmile už je člověk starší, lehce můžou být pokleslá víčka, tak tam určitě pracujeme s matnými očními stíny. Jaké fígle můžeme využít, abychom zvětšili oči nebo změnili jejich tvar? Ono hodně záleží. Když je to oko opravdu velké a máme tam prostor, tak můžeme použít třeba tekutou oční linku, můžeme použít linku na sliznici dovnitř, to oko je výraznější, ale v případě, že ty oči jsou malé, tak u toho bych to orámování vynechala. Jaké jsou rozdíly mezi denním a večerním líčením? No, co se týče denního, tak určitě je jemnější. Co se týče večerního, tak tam můžeme použít intenzivnější barvy, kdy jsme i v umělém osvětlení, takže ono to umělé osvětlení nám tu barvu i pohltí, takže tam si můžeme dovolit víc. Katka je jemná blondýnka. V čem se liší líčení mezi blondýnkou a brunetkou, která je přece jenom výraznější typ? Tak v podstatě zase by to byly pastelové jemné barvy, s tím, že bych mohla, protože Kačenka má velké oči, takže tam by to rámování bylo možné. Takže stejně tak i jako teď používám hnědou barvu a lehce rámuju spodní část víčka, tak bych mohla i vrchní anebo tu kajovou tušku uvnitř její sliznici použít. Jsou nějaké aktuální trendy, co se týče líčení úst? Ano, mám tady dva odstíny barevné, kdy na modelce jsme použili výraznější tón rtěnky, protože zase mládí si to může dovolit v té intenzitě, takže oči jsou takové tlumenější, tak si můžeme dovolit, aby rtěnka byla výraznější. A kdyby to byla starší dáma, volila bych barvu trošku přirozenější, ne tak křiklavou. Je nějaká zásada mezi tím, jak jsou nalíčené oči a jak bychom tudíž měli líčit ústa? Určitě, aby to nepůsobilo moc intenzivně, tak oči tlumenější, rty můžou být výraznější, anebo zase naopak. Oboje dohromady není vhodné. Máme tady druhou klientku Zuzku. Já vidím, že ty už jsi nachystala tmavší barvy, tmavší odstíny. V čem se tedy liší to líčení u brunetky? Tak v podstatě Zuzanka je docela výrazný typ, takže zase zhodnotíme pigmentace vlasů, pigmentace pokožky a oka, takže ta intenzita toho stínu může být výraznější. Velice oblíbený v dnešní době je kouřové líčení, který můžeme využít jak na den, když to uděláme v odlehčených tónech, když budeme chtít na večer, tak se to hodí na jakoukoliv příležitost a v podstatě k jakémukoliv oblečení. Jak se vlastně líčí kouřové líčení? Já vždycky slyším kouřové líčení, ale vůbec nevím, co to je. V podstatě použijeme základní tělovou barvu, aby pigment jsme sladili, a potom pracujeme v podstatě s paletkou černých tmavě hnědých stínů. Ty zase zapracujeme do sebe, tak aby přechody byly do duhova a ve finále můžeme umocnit ještě takovou oční linkou anebo královou linkou zase do oka očním směrem. Aby to nebylo moc intenzivní, budeme volit tlumenější rtěnku. Pro letošní sezónu jara léta starorůžové odstíny v několika tónech, které se hodí pro věkovou skupinu
mladé slečny i starší dámy. Milé dámy, jak jste sami viděli, není to nic složitého. Stačí málo a všechny můžeme vypadat nádherně. Líčení nám hodně pomohlo, ale přece jen jsou určité partie, které vyžadují tvrdší přístup. A proto jsme se přesunuli do kosmetického studia Incanto. Já tady vítám pana Orlovského. Dobrý den. Přiznávám se, připadám si jako v kosmické lodi. Snažili jsme se zakoupit pro naše klientky a klienty ty nejlepší přístroje, které jsou možné na trhu v tuto chvíli. Co všechno ty přístroje umí? Speciálně tento přístroj je první v České republice, je to takzvaná nová metoda mezoterapie. Tento přístroj dokáže tvarovat postavu a měnit obličej. My tady máme klientku, tak já bych se možná přesunula rovnou ke klientce, abychom si ukázali, jak to všechno vypadá v praxi. Dobře, ale to se dostaneme na přístroj, který je LiPo, LPG, který dělá podobnou metodu, ale trošku jiné. My jsme se přesunuli k terapeutce Viole a ta nám na Ivě ukáže, jak liposukce vypadá. Tak, tady bych si vás dovolil opravit, protože Viola neprovádí liposukci, ale provádí lipomasáž. Jaký je v tom rozdíl? Což je neinvazivní metoda v podstatě v tvarování postavy a odstraňování celulitidy, to v primárním. A po této metodě může klientka, po případě klient, okamžitě se zapojit do běžného normálního života, není ničím limitován. No toho jsem se právě nejvíc bála. Opravdu tahle metoda nebolí. V žádném případě to nebolí, naopak je to velmi příjemné a máme řadu klientek, které opravdu chodí už jenom za ten pocit, jak je to příjemně minimálně namasírovat. Přiznávám, bolesti jsem se bála nejvíc, takže já si potom u Ivy ověřím, jestli to opravdu nebolí. To jsem zvědavý. Chodí k vám jenom starší klientky nebo třeba i mladší ročníky? Chodí veškerá věková kategorie, jak klientek, tak klientů, protože metoda je určená nejenom ke zeštíhlení a odstranění celulitidy, ale je metoda určena i ke zpevnění vybraných partií klientů nebo klientek. Chodí i pánové. No to mě právě taky zajímá. Chodí velmi rádi, protože se u nás cítí velmi dobře a speciálně pro pány si myslíme, že naše studio je uspůsobeno, protože zde nachází maximální soukromí, maximální pohodlí pro svůj záměr, proč jsem vlastně k nám přišli. Jak dlouho taková procedura trvá? Jak dlouho to vydrží? A eventuálně musí se to opakovat? Tak, jednotlivé ošetření je přesně stanoveno programem, je nastaveno na 35 minut. Po tu dobu v podstatě je ošetření účinné na tělo, a to jakékoliv tělo. Účinky metody se zvýší opakování, to je pochopitelné a nejčastěji si u nás klientky berou tzv. Balíček, což je 10 až 15 ošetření, po kterém dosáhnou kýženého výsledku na delší období. Co myslíte tím dalším obdobím? Delší období může být až půl roku. Máme tady sezónu léta a určitě spousta dám chce vypadat hezky do plavek. Můj dotaz zní, chci si spravit bříško, zadeček. Kolik to tak může stát? Tak základní cena jednoho ošetření je ve výši 1350 Kč. Pokud klientka nebo klient si vezmou tzv. Balíček, stojí ho to jedno ošetření 1100 Kč, čili celý balíček se dá pořídit za 11 000 Kč. Tak to bylo vyčerpávající, děkuji moc. Já teď vyruším Ivu z jejího poklidného spánku a zeptám se, opravdu to nebolí, jaké to je? Opravdu to vůbec nebolí a je to velice příjemné. Takže by si to divačkám doporučila? 100%.